Sbírka paní Hany Podzimkové je unikátní. Zeptali jsme se jí, jestli si vzpomene, od koho dostala úplně první prasátko. Mám ho tady a je 40 let starý a dělal ho můj syn. Paní Hano, proč sbíráte prasátka? Asi pro štěstí a teď už mě dávají všichni, protože vědí, že jsem tím postižena. Máte jich 3011. Ano. A tohle jsou moc zajímavá prasátka, například tohleto, to je jako květináč. Květináč, ano. Tohleto prasátko, k tomu máte nějaký příběh? No příběh ne, dostala jsem ho z nějaký sklárny a je hezký. Tohle se mi líbí, ono je sice malinké, ale dá se s ním hrát třeba o Silvestru nějaká hra. No tak to ne, to dělali taky naši kluci a prodávali to před Novým rokem na Haveláku. Prostě jako kšeft, když byli mladí. Aha, tohleto prasátko se vám líbí? Tohle se mi moc nelíbí, protože to je z Bali, kde mi ho koupil můj muž v momentě, kdy jsem spadla ze schodu a byla jsem celá oflastrovaná, tak mi ho koupil. Pro štěstí, abyste se uzdravila brzy. Ano. No a co tohleto? Tohle mě přivezli, nevím dokonce odkud, taky moje děti. Dobře, tady to zajímavé prasátko má dokonce hodiny v sobě. Ano, to je z Kalifornie a to se nám líbilo. Jo. A hodinky jdou, nebo jak to tam Hodinky funguje? by šly, kdybych je natáčela. Ano, a jak se tohle natočí? Jako já nevím, jak Já nevím. kudy dovnitř. Opravdu vám nevím. To se asi musí takhle. Jo, takhle, aha. Vidíte, to se musí takhle a pak se tam dá nějak baterie. Jo. No dobře, no. Tady to prasátko žádnou baterii nepotřebuje, ale je ze zajímavého materiálu. To je nějak ze dřeva, ale nevím. To je, myslím, z Číny. A co tohleto prasátko? To má velmi netradiční tvar. To jsme si přivezli z Mexika. Aha. Dobře. Co tohleto prasátko? To je taková jedna velká rodina, že jo? Ano, a to je taky z Číny. Velká rodina. Dobře, vy sbíráte malé nebo velké prasátka? Co vám udělá? Já už jsem vyhlásila, že to musí být malý prasátka, protože bych se musela stěhovat. Aha. No dobře, no a kam všude dáváte prasátka? Máte v ložnici, v obýváku? No, snažím se je mít jenom v té předsíni. Však je za sebou 3 čuníci jdou, vťápají si v blátě cestou necestnou, kufry nemají, cestu neznají, vyšli prostě do světa a vesele si zpívají. Povězte mi, které prasátko by vám udělalo ještě radost v novém roce? No tak jakýkoliv, jakmile je jiný než ty, co mám, tak ho napočítávám okamžitě a mám radost. Tak vám přeju hezký rok, no a to prase s číslem 3012, co by bylo co nejdříve. Děkuju vám. Budu se těšit.